Někde jste se dočetl, že se na této mapě vyskytuje duch a tak mě napadlo, jelikož jsem ten Freddy, že bych si to vydal prozkoumat, sakra. Blbý hasiči. Jo. Dobře. Necháme to tak. Každopádně, jelikož jsem ten Freddy, tak jsem se rozhodl, že bych si to vydal tady pro... Vole, ta ženská no nevadí. Každopádně, jelikož jsem ten Freddy, tak jsem se rozhodl, že bych si to vydal prozkoumat. No a uvidíme, na co tady narazíme a jestli se nám podaří toho duka vypátrat. No a dámy a pánové, já bych vás mohl ještě srdečně přivítat, sakra. Chtěl jsem udělat dramatický nástup k tomuto videu, ale bohužel tady bourám jenom do těchto aut. Každopádně, dámy a pánové, já vás zdravím při sledování tohle videa z GTA 5. No a dneska si zahrajeme za Freddy Fazbeara, no a půjdeme se vydat, prozkoumat tuto krajinu, nebo spíše tyto místa, jelikož se zde vyskytuje duch, no a sakra, se blbě označil. No a uvidíme, jestli se nám podaří najít a jestli s ním něco uděláme, protože přece já jsem Freddy a mě se musí bát každý. Což znamená, že se asi do toho rovnou vydáme. No a dámy a pánové, pokud byste chtěli, abych natáčel více videí z GTA 5, tak tam mrskněte ten like a dolů komentářů mi napište, jaké videa z GTA 5 byste chtěli ode mě čekovat. Jo. Šlo, vezmeme tohleto fáro a jedeme tady rovnou se podívat na místo činu, kde se ten duch údajně vyskytoval a sakra, musíme hodit zpátečku. Akorát mám trošilinku zvětšenou hlavu, takže mi vyčuje čepice. Fuck you! Víte co, my se teďka střihneme tady krásně po tomhle kopečku, jelikož se nám to nechce úplně zase tak moc objíždět a vezmeme se to prostě co nejkratší cestou. Že jak to tak vidím, tak... bychom za chvilku měli možná asi čekovat další káru, kterou si vezmeme, protože tahle nám za chvilku asi dojede, jak to tak vidím. Jak na to tak koukám, tak tahle kára za chvilku asi dofrčí, no nevadí, tak jo, let's go, let's go, let's go, dámy a pánové, let's go, no a... Uhni brácho, ok, super. Jinak jsem vůbec strašně moc rád, že jsem se dokopal konečně k tomu natáčet nějaké to GTAčko, jelikož si myslím, že... No dobře, tak ne. O! Jelikož si myslím, že by vás to teoreticky mohlo bavit. Hele, víš ty co? Pojď ven, ano. Takhle. A jedeme. Ne, sakra! Polnové! No nevadí, každopádně měli bychom se asi pospíšit, protože teďka to bude určitě napínavá honička, ale víte co, my máme v plusu? Máme v plusu to, že nás se bojí každý. Ještě k tomu máme úplně tuhle tu nabitou káru, což znamená, že jim ujedeme jedna váseň a jedeme. Jedeme, máme sice fízly za zády, ale nám to vůbec tady nevadí, takže... Ty krásu, ta kára je docela ale hodně rychlá, ty vole, tak to určitě... To by mě zajímalo, jakou cestou získala tuhle tu káru, protože ta kára je rychlá jak svině. Ale jo, dobrý náhodou, jdeme, vezmeme to po dálnici D1 a... Hvězdička nám za chvilku zmizí. Možná bychom to měli vzít trošičku opatrnější cestu, jelikož při náma jsou kopové. Takže bychom si měli dát majzla. Abychom náhodou se neprovázli. Tak jo, a jak jsme na tom? Jo, super, za malou chvíli tam budeme. Jak na to tak koukám, taková drancující se jízda hlavně. Tak tohle bylo ale hustý. Počkejte, tady nějaká honička, Jo nebo ne? Já si myslím, že tohle jsou grázlové, určitě... No... Hey, fuck you, man! Dámy a pánové, začíná se ale pomalinku přitemňovat. No ty krásy, do toho nám začalo ještě k tomu pršet. Ty vole, ještě vlak tady jezdí, no každopádně měli bychom si asi... dávat ještě opravdu i pozor, protože
jak na to tak koukám, tak ta atmosféra je docela teďka taková trošilinku creepy, ale já jsem Freddy, já se sakra ničeho nebojím, musíme se dostat teďka nahoru nějak. Já třeba nevím, jak se tam vůbec dostanem. Třeba vůbec nevím, jakou cestou se tam máme dostat. Víte co, my to vezmeme tady krásně po kolejích. My to vezmeme tady krásně po kolejích a jdeme tam. A uvidíme, jestli tam budeme nějak normálně. No dobrý, každopádně už jsme konečně zpátky na cestě, no a teďka to znamená, že máme volný průběh k tomu se... Idiote. To je, tak tohle bylo těsný. Jsem popravdě zvědavej, protože teďka už se hřítíme do těch pustin toho neznáma, toho šera. A jsem upřímně zvědavý, jestli tam vůbec někdo bude, protože já si myslím, že všichni budou asi v tuto noční hodinu spíše zakempení někde doma, jelikož já jsem pouze ten blázen, který se rozhodl vydat do tajuplného lesa. Pohodě. Aspoň ta kára něco utáhne. Dámy a pánové, mám dojem, nebo spíše mám pocit, že bychom se možná mohli asi vydat už i pěšky, protože za malou chvíli budeme na místě činu. Asi bych si teoreticky mohl vzít alespoň nějakou zbraň, protože přece jenom se může stát cokoliv a já se potřebuji bránit. Ale neříkám, že 100% že tam ten duch bude, ale já v to tedy opravdu doufám, že ho tam najdeme. Sakra mi přijde, že jsi něco slyšel. Ty vole, tady jsou kojoti. Tady jsou fakt kojoti normálně. Ty kráso, kam jsem se to sakra vydal. Ty, ale mám pocit, že to bude ještě celkem 4 cesty, no. Že musíme se dostat ještě nějak nahoru. Ty vole, ten maják. Wow. Tady koukám, že... To někdo zakempil. Halo? Je někdo doma? Nope. Tak, a teďka najít to místo, kde se ten duch vyskytuje. On už tady může být popravdě úplně kdekoliv. Ale úplně kdekoliv. Což znamená, že my musíme teďka jenom to místo najít. Já nevím ani lozit. Ach jo. Dámy a pánové, on tady už prostě někde ten duch být musí prostě, protože mi to vůbec nesedí, že by tady nikde nebyl sakra. Neschoval si tady těchto stromech, nebo já nevím, ale to nevypadá to tak, že by tady někde kempil. What the fuck? Tyhle ten, ale... Jak to tady jede ten proud té vody? Wow. Dámy a pánové, mi to prostě nesedí, že by tady nikdo sakra nebyl, neboli alespoň něco. What the fuck? Počkej, není to náhodou Ježíš? Dámy a pánové, on se prostě Ježíš sebral a řekl si, že si půjdeme prostě na výšlap tyhle do kopců. Že si půjdeme vyšlápnout horu. Se na trbe, to tady vypadl na to velení a šel si prostě zatůrovat. Tak to ne. To si děláte srandu. Tak tohle jsem třeba vůbec, ale vůbec nečekal. Ne, já ho prostě nemůžu zabít. Ale mě to úplně láká ho zabít. Mě to prostě úplně láká ho prostě oddělat. Ach jo, já nevím, mám nebo nemám? Ne, nemám. Je, promiň. Ne, neutíkej, já nechci, aby se mě bál. Počkej, neutíkej, brácho. Nope. Je.
tried it. Takže dámy a pánové, ano, a já si myslím, že by to z toho nevydávalo všem, že asi úplně všechno. Nenašli jsme úplně ducha, což jsem tady normálně chtěl, ale našli jsme možná něco mnohem lepšího, to tady Ježíšek, který si prostě řekl, že už nebude vládnout, že prostě si půjdeme zatůrovat, no a nakonec bohužel hodil pár kotrmelců z kopce a pak prostě utekl. To si myslím, že by asi pro tohleto video z GTAčka stačilo. Pokud byste chtěli více videí z GTAčka, tak tam určitě mrzkněte ten like, popřípadě pokud dáte odběr, budu za to jenom a jenom rád. Moje sociální sítě máte dole v popisku tohle videa, 1000 lajků, znamená další video z GTAčka. No a pokud sakra chcete, aby Ježíš začal zpátky vládnout, tak tam dejte sakra like, mějte se krásně, už je zbytek ne, no a čus!